aby bylo přímo veselo. Hudební sluch sídlí jistě v mozku. Máme to všichni, ale někdo o tom neví. Ty nervový vlákna třeba nejsou tak citlivý. Zvedejme ramena. Nádech do břiška, ne do ramen. Vyluzování toho vlastního zvuku přes ty dvě malé strunečky, tady, kterým říkáme hlasivky, je strašně složitý psychofyziologický proces. K vytvoření nějakého jenom zvuku, aby to trochu znělo, je potřeba nějakých 40 tisíc plus minus impulzů v mozku. Tatíček se heptá, orali si. Oral jsem oral, ale málo. Kolečko se mi polamálo. Když někdo nemá hudební sluch, tak to je třeba moje sestra, tak to je ten případ, že když začne zpívat a jsou v okolí malé děti, tak je rozbrečí. Platí úměra, že čím je fyzicky ten člověk vyšší, větší, tak má delší hlasivky. Delší hlasivka znamená hlubší hlas. A naopak menší člověk vzrůstu, většinou ti tenoři se nám celoživotně posmívají, že jsme malí. Ach, synku, synku, doma nejsi. Tatíček se ptá, orálí si. Je tam choulostivé období té mutace. Může být talent 8-10letá holčička, chlapeček a přijde mutace 12-13 roku. Ten hlas se otočí. Většinou ze sopránů, z vysokých chlapeckých hlasů jsou pak basy, muži a naopak. Hlavně nesmí být smutná, natož aby se brečelo. Většinou to je tak, že kdo zpívá úplně blbě, tak přestane zpívat za chvíli, protože si ten nástroj poškodí. Hlavně u těchto metalových kapel a u těch prostě trošku brutálnějších stylů dost často už to není zpěv, je to trošku takový kvílení, kvičení. Dá se to zpívat zdravě, ale je to hodně náročný a samozřejmě s mikrofonem se zpívá mnohem lehčeji, čili pak, když trošku ovládá ty technické grify v tom hlase, tak může zpívat do konce života, může zpívat dobře technicky. Bude to lotr intelektuál. Pojedeme na luka, až koníček zaplaká. Dřív neexistovaly žádný vokodery, který nám upraví, automaticky doladí intonaci. Dneska opravdu může zpívat kdokoliv, může zpívat traktorista. Zapne si ten vokodér a může zpívat třeba hovčáci, čtveráci, ano, já hovčáci, čtveráci, mu to doladí přesně. Každý si říká, ten neskutečný, jak ten Robbie Williams zpívá čistě. A on třeba vůbec nespívá čistě, že?